Milo Žubáček, boj o Filipíny, část 25. Uvědomí toho, že i 37. divize se snaží ze všech sil dosáhnout Manely co nejdříve, příslušníci obou létajících kolon se nezastavili ani v noci z 2. na 3. února. Kolem půlnoci zlikvidovali jedno z japonských obraných postavení. A před rozedněním již opět motory jejich tanků, houfnic a nákladních aut buráceli po silnici vedoucí k severním předměstím Manily. V dopoledních hodinách 3. února na otevřeném prostoru asi 15 kilometrů od Manily se pátá kolona setkala se skupinou nákladních aut obsazených japonskými vojáky, která přijížděla po vedlejší silnici. A pak došlo k neuvěřitelné situaci. Američané začali na zmatené Japonce mávat, aby zastavili. Z míry vyvedení japonští řidiči skutečně uposlechli a létající kolona ani snížila rychlost, projela po hlavní silnici, přičemž se na Japonce snesl uragán palby ze všech hlavní. Japonská vozidla byla do jednoho zničena a pár vojáků, kterým se podařilo včas opustit, prchalo všemi směry. Snad poprvé v historii jednotka pozemních vojsk úspěšně provedla klasický manévr známý z námořních bojů – položení příčky na té. O sedm kilometrů dál zdržela létající kolony dvě japonská obranná postavení blokující silnici. Ale už před sedmnáctou hodinou se blížili k Tuliahanu, poslední větší řece před Manilou, přes, klen, přes kterou se klenul impozantní ocilový most – Japonci měli připravenou jeho destrukci a z postavení na jižním břehu řeky zahájili na blížící se američany divokou palbu. Mladší poručík James Sutton, příslušník válečného námořnictva, který byl k první mechanizové divizi přidělen jako pyrotechnik, vběhl na most a v poslední sekundě přeřezal hořící zápalnou šňůru vedoucí k velké dynamitové náloži. Za tento čin byl Sutton po válce se stal členem sněmovny reprezentantů amerického kongresu, vyznamenán záslužným křížem. Nebýt jeho odvážného zásahu, zdržel by se další postup spojeneckých motorizovaných jednotek nejméně o 24 hodin, neboť tak dlouho by podle odhadu ženistů trvalo, než by přisunuli těžkou techniku a přes strmou rokli řeky Tuliahan postavili provizorní most. Kolem 6. hodiny večerní osmá létající kolona projela městem Talipápa a o půl hodiny později dosáhla letiště Grace Park, nacházejícího se necelé dva kilometry od severního okraje Manily. Japonci sice stačili zapálit hangáry a letištní budovy, ale jejich obrana byla slabá a tanky jedoucí v čele si s ní rychle poradili. Velitel 14. sboru, generál major Griswold, který byl v neustálém rádiovém spojení jak s velitelem první divize, generálmajorem Madžem, tak s velitelem obou letajících kolon, brigádním generálem Chasem. A ten dal nyní divizi povolení ke vstupu do filipínského hlavního města. V den 19.00 18. létající kolona, přičemž pátá kolona postupovala za ní asi s půlhodilým zdržením, překročila městskou hranici a směrována filipínskými partizány mízila ulicemi severního předměstí ke komplexu budov Univerzity Santo Tomas, kde podle informací Japonci věznili asi 3,5 tisíce až 4 tisíce Američanů a příslušníků dalších spojeneckých států. 3. února byla sobota a v odpoledních hodinách, když nad Santo Tomasem přelétala devítičlená skupina stíhaček americké námořní pěchoty, si někteří z internovaných povšimli, že jeden z letounů schodil nějaký předmět. Byly to pilotovi brýle s připěvením skazem. Vyválte sudy, svatý Mikuláš přijde v neděli nebo v pondělí. Pro případ, že by vzkaz padl do rukou japonské stráže, pilot užil své rázného kódu, ale pravá podstata sdělení byla samozřejmě rozpoznána správně čtyři tisíce zubožených, vyhradovělých a nemocných zajaců zachvátila obrovská radost, ale současně i strach, co ještě mohou jejich věznitelé ve zbývajících 24 nebo 48 hodinách učinit. O japonském fanatismu a krutosti toho za tři roky věznění věděli dost. Pilot stíhačky naštěstí podcenil tempo, s jakým se v posledních dnech hnali k Manile předsunuté jednotky první mechanizované divize. V 1930 za obvodovou zdí zahrněli výstřely a v borácení tankových motorů vězni zahlaslechli hlas, volající s nezaměnitelným americkým přístupem. Kde je k čertu ta hlavní brána? Na to se ozval praskot lámaného dřeva a bortící se zdi a do tábora věl první tank. Zaskočené japonské stráže kladli jen chabý odpor, který byl zlomen během pár minut. Tři a půl tisíce zajatců v nepopsatelných scénách nadšení vítalo své osvoboditele. Brzy se však ukázalo, že v jedné z budov asi 60 Japonců, vedených velitelem tábora pod, pod Hayashim, drží jako rukojmí dalších 275 vězňů, převážně žen a dětí. Hayashi požadoval za jejich propuštění záruku volného odchodu pro sebe i své muže aby zabránil masakru, byl generál Chase po hodinovém vyjednávání nucen na Hayashiho podmínky přistoupit. Manila byla prvním velkým městem dobývaným spojeneckými vojsky od počátku války v Tichomoří a osmá létající kolona byla první jednotkou, jejíž příslušníci se mohli přesvědčit o záludnostech a nebezpečí boje vedeného v rozsáhlé městské zástavbě. Krátce po obsazení areálu Santo Tomas se americká vozidla rozjela po bulváru Quezon k řece Pasik, protékající centrem města. Po párstech metrech se po pravé straně objevily velké kamenné budovy věznice Old Billy Bight, která se zdála opuštěna, a po levé straně několika patrový betonový blok dálnovýchodní univerzity. Odtud Japonci zahájili zuřivou palbu z ručních zbraní a kulometů, a dokonce se ozvala i 47 mm děla. Když se řidiči čelních vozidel snažili obrátit a rychle ustoupit, zjistili, že další část kol části kolony Bulvá za nimi zcela ucpali. Jen s velkými obtížemi se podařilo chaos zvládnout a průzkumná skupina byla přinucena vrátit se k táboru Santo Tomas kam mezi tím dorazila i pátá létající kolona. Následující den ráno byl brigádní generál Chase informován, že most přes řeku Tuliahan, jehož zničení zabránila odvážná akce poručíka Satna, se Japoncům během noci přece jen podařilo vyhodit do vzduchu. Tím byly dvě létající kolony v Manile odříznuty od ostatních sil 14. sboru, které se k městu teprve blížily. Kdyby na ně v tuto dobu zautočili jednotky plukovníka Kacoa a Nogučiho, pověřeného obranou severní části města, mohli se ocitnout v kritické situaci, neboť Noguči měl k dispozici daleko větší síly. Chase by se buď musel bránit v komplexu tábora Santo Tomas, nebo opustit tisíce osobozených zajaců a pokusit se probít so plíčení. V obou případech by výsledkem byly těžké ztráty. Naštěstí Noguči, který předpokládal, že Američané nedosáhnou Manili dřív ne za dva týdny, nebyl na protiútok připraven. Pozdě odpoledne 4. února dostal generál Chase od generála rádiem rozkaz obsadit strategicky důležitý most přes řeku Pasik, nacházející se na jižním konci Quezonova Bulváru a vzdálený necelé dva kilometry od tábora Santo Tomas. Hlavní síly 14. sboru už byly na okraji města a Muč chtěl získat jediný most přes Pasik, který podle zpráv leteckého průzkumu ještě zůstával nepoškozen. K mostu vyrazila pátá létající kolona. Pronikla sice po bulváru o něco dál než předchozího dne osmá kolona, ale nakonec byla zastavena velkou barikádou, kterou Japonci bulvár přehradili. Před ní rozmístili v dlažbě miny a zátarasy z kolejnic a ze všech stran pálili jejich kulomety. Kolona musela ustoupit a hned na to mohutná expoze oznámila, že i poslední most přes pasik byl zničen. Ve stejnou dobu, kdy se pátá kolona vrátila z neúspěšného výpadu zpět k táboru Santo Tomas, pronikli do města ze severozápadu jednotky 37. pěší divize které rychle navázaly s oběma létajícími kolonami kontakt. Ve večerních hodinách 4. února se američané znovu pokusili prorazit na jich po Kvezonově bulváru. Přitom vojáci jednoho praporu 37. divize vnikli do objektu věznice Old Bill původně považeného za opuštěný. Ke svému velkému překvapení našli v celách 800 spojeneckých válečných zajatců a více než 500 uvězněných civilistů. Těžké boje na Kvezonově bulváru a v jeho okolí pokračovali celou noc ze 4. na 5. února. 5. února ráno bylo americkým velitelům už zcela jasné, že původní naděje na snadné obsazení filipínského hlavního města, opuštěného japonskou posádkou, se nesplní že naopak bude o něj třeba tvrdě bojovat. Přitom velitel japonských vojsk na Filipínách, generál Tomoyuki Jamašita skutečně nehodlal Manilu bránit. Po válce při výslechu spojeneckých vyšetřovatelů uvedl své hlavní důvody. Za prvé, Manila má přibližně milion obyvatel a bylo by nemožné je živit. Za druhé, většina manilských budov je vysoce hořlavá a proto jsou nevhodné pro obranu. A za třetí, protože město leží v rovině, jeho obrana by vyžadovala obrovské síly. Z těchto důvodů jsem chtěl ponechat Manilu mimo bojový prostor. Když v prosinci 1944 Jamašita rozhodl z Manily evakuovat vojsko a zásoby, měl v úmyslu ponechat ve městě jen nepočetné oddíly pozemních vojsk k udržování pořádku, zajišťování evakuačních linií a nakonec ke zničení mostů přes řeku Pasik a Marikina, což mělo stížit okupaci města a zdržet spojenecký postup proti skupině Šimbu. To, to, že ve městě zůstala silná japonská posádka, rozhodnutá klást tvrdý odpor, nebylo způsobeno tím, že by Yamashita své záměry změnil, ale bylo dalším důkazem zmatku a nejednotnosti velitelské struktury japonských ozbrojených sil. V <těk> prosinci 1944 a v lednu 1945 sice Manul opouštěli jednotky pozemních vojsk, ale ve stejnou dobu přicházeli do města oddíl japonského námořnictva. Viceadmirál Denšiči Okočí, velitel loďstva jeho západní oblasti, v rozporu s Jamašitovými rozkazy začal do Manily stahovat tisíce námořníků, ze kterých Vinoli vytvořil Manilský námořní obraný svaz. Jeho velení svěřil kontradmirálu Ivo Bučimu. Když začátkem ledna 1945 viceadmirál Okoči opustil Manilu a připojil se ke generálu Yamashitovi v Baguju, horském velitelství obrané skupiny Šobu, formálně podřídil manilský námořný obraný svaz, který měl kolem 16 tisíc mužů, generál poručíku Jokojamovi, velitelé obrané, veliteli obrané skupiny Šimbu, jejíž operační oblast zahrnovala vedle jižní části Luzonu i Manilu. Bylo to skutečně jen formální podřízení a kontradmirál Ivabuči prohlásil zcela jednoznačně, že jeho prvořadým úkolem je splnit úkoly, které mu uložil Okoči a žádným Yokoyamovým rozkazem, který s nimi není v souvladu, se necítí vázán. Okočího rozkazy Manilskému námořnímu obranému svazu přikazovali hájit prostor letiště Nichols Field na jižním okraji Manily a námořní základu Gevit na východním pobřeží Manilské zátoky. Zátoku zaminovat a řídit v ní operace sebevražených člunů, zajistit evakuaci všech plavidel v zátoce a nakonec zajistit demolici všech námořních zařízení v oblasti Manily a základny Kevit. Iva Buči a jeho důstojníci trvali na tom, že stažení Manilského námořního obraného svazu z města by znemožnilo splnění těchto úkolů. Kromě toho řada námořních důstojníků byla přesvědčena, že Manila je přirozenou pevností, která může být snadno hájena a jejíž obrana způsobí nepříteli těžké ztráty. Protože ani série naléhavých porad mezi Jokojamovým a Ivo Bučího štábem nedokázala rozpory odstranit, generál poručík Jokohama kapituloval, a dokonce ponechal v Manile asi 4 tisíce mužů pozemních vojsk, včetně jednotek plukovníka Katsua Nogučiho a podřídil je i Generál Yamashita se v Bagui o těchto sporech země dozvěděl, až když už bylo k uplatnění jeho autority a ke zjednání nápravy pozdě. Teprve 15. února vytkl generál poručíku Jakajomovi, že připustil, aby námořnictvo jednalo v rozporu s jeho rozkazy a nařídil mu okamžitě se stáhnout z Manily a to všechne, všemi silami. Kontraadmirálu Ivo Bučimu byl tento rozkaz předán 17. února. A to už americká šestá armáda kontrolovala všechny eventuální ústupové cesty z města. A protože vzdát se nepřicházelo v úvahu, Iva Buči vedl boj až do hořkého konce. Podle strategického záměru velitel 6. armády, generál poručíka Kriegera, měla být Manila dobyta útokem vedeným současně ze dvou směrů. Ze severu zaútočí první mechanizovaná a citátá sedmá pěší divize a z jihu jedenáctá výsadková divize. Dva pluky jedenácté výsadkové divize, velitelem byl generál major Swing, posílené dvěma prapory 24. pěší divize, vysadila 31. ledna na západním pobřeží Luzonu, poblíž města Nasugbu, asi 80 kilometrů jižně od malinské zátoky flotila 75 invazních plavidel vypravená z laje. Celkem bylo vyloděno 8 000 mužů a 4 200 tun zásob. Kromě útoku několika sebevražených člunů, které byly zničeny dřív než mohly způsobit jakékoliv škody, se výsadek s odporem nepřítele na pobřeží nesetkal. Vyložené jednotky. Vyloděné jednotky mohly okamžitě zahájit postup na východ po silnici číslo 17 k Tagajatijskému hřebenu, nacházejícímu se asi 45 km ve vnitrozemí. V době svého vylodění na Luzonu náležela 11. divize k americké 8. armádě generálporučíka Roberta Eichelberga. Generál rozhodl, že třetí 115. pluk divize Nebude na ostrov přepravován po moři, ale bude vysazen letecky přímo na, tang na Tangajackém hřebenu v místech, kde se silnice číslo 17 prudce obrací na sever k Manilské zátoce a k městu Manile. Pluk měl po obsazení hřebenu a důležité části silnice vyčkat příchodu hlavních sil divize a po spojení s nimi postupovat na Manilu. 8.15. ráno 3. únola se Objevilo nad Tagatajským řebenem 48 dopravních letounů typu Douglas C-47, nesoucích 915 mužů 511. pluku. Z prvních 18 letounů vysadkáři vyskočili přesně ve stanoveném prostoru. Když však z jednoho z dalších 30 letounů bylo nedopatření vyhozeno několik balíků zásob, Parašuty se to pokádali za signál, že jsou již na místě. Piloti si sice okamžitě uvědomili, že doskoková zóna je asi o 10 km dál a pokusili se předčasný seskok zastavit, ale už se to nepodařilo. Druhá vlna o 51 dopravních letounech přilétla v poledne. Situace se opět zkomplikovala. Jen z prvních pěti letounů výsadkáři dopadli v určené zóně, Všichni ostatní začali letovny opouštět v okamžiku, kdy spatřili na zemi množství opuštěných padáků. Nevěděli, že je to místo chybného seskoku větší části první vlny. Jen 425 parašutistů 511. pluku dopadlo ve stanoveném prostoru. 1325 jich skončilo ve vzdálenosti mnoha kilometrů východně od něj. Naštěstí Japonci neměli na tagajatajském řebenu ani jednoho vojáka takže nemohli vzniklého zmatku využít, ale stejně trvalo plukovníku Hogenovi několik hodin, než své muže schromáždil a zorganizoval. 4. února ráno dorazily hlavní síly divize s vozidly, tanky a polním delostřelectvem. Dvouproudová betonová silnice umožňovala další rychlý postup na sever a teprve těsně před polednem byl pětistý jedenáctý pluk tvořící předvoj, zastaven u řeky Imus. Most přes řeku strážila stará kamenná budova, ještě z dob španělských kolonizátorů, které Japonci nyní využili jako bungru a obsadili ji více než 50 vojáky vyzbrojenými rušními zbraněmi a kulomety. Američané přisunuli 75 mm houpnice, ale přes metr a půl silné zdi odolávali. Na silnici se začala hromadit vozidla a japonská palba jim nedovolila vět na most. Situaci nakonec vyřešil jeden z výsadkářů, seržant Robert Steel. S kanistrem benzínu se připlížil k budově, vyšplhal se na střechu, dírou v krytině nalil dovnitř benzín a zapálil fosforovým granátem. Vybíhající Japonci, kterým se nepodařilo požár uhasit, byli do jednoho postříleni. Seržant Stýl obdržel za svůj čin záslužný kříž, ale nikdy ho nepřevzal. Za několik dnů padl v bojích o Manil. Po překročení řeky Imus pokračovala 11. divize stále s 511. plukem v čele dál na sever po šíji oddělující manilskou zátoku od lagony Deboj. Debai. Most přes následující řeku se podařilo parašutistům získat překvapeným výpadem dřív, než je Japonci mohli zničit, ale pak přišla řeka Paranague. Most přes ní byl těžce poškozen a ze severního břehu pálila japonská děla a minomety. Kilometr za řekou se nacházelo velké letiště Nicholsfield, jehož obrana byla jedním z úkolů vysloveně uložených viceadmirálem Okočím Manilskému námořnímu obranému svazu. A jak se zakrátko ukázalo, japonští námořníci je dali bránit do posledního dechu. Za letištěm už začínala jižní předměstí Manily. Necelých 7 kilometrů před hranici filipínského hlavního města, tedy byla 4. února, 11. výsadková divize znovu zastavena. Nicméně již následující dne ráno, 511. pluk, Překročil řeku Paran Paranaguay. V dalších dvou dnech se americké jednotky probily až na okraji letiště Nicholsfield a tady se setkali s hlavním pásmem japonské obrany. K ostřelování postupujícího nepřítele nyní Japonci použili děla, původně sloužící k protiletadlové obraně letiště. Velký počet betonových bungrů se ježil hlavněmi kulometů. Každá budova byla změněna v ohnisko odporu. 11. divize měla pouze lehké dělostřelstvo, které nebylo proti silným opevněním dostatečně účinné. A tak jako mnohokrát předtím, nezbylo než se spolehnout na plamenomety, nálože výbušnin a 60 mm minomety. Během čtyř dnů tuhých bojů 11. divize, která 10. února přešla pod kontrolu 14. sboru 6. armády, postoupila jen o necelé 2 kilometry. O urputnosti obrany japonských námořníků vypovídá vzkaz, který odeslal na velitelství divize jeden z velitelů útočících jednotek. Řekněte admirálu Holzimu, ať přestane hledat japonské loďstvo. Zakopalo se na Nicholsfield. Po navázání přímého spojení mezi 11. divizí a velitelstvím 14. sboru bylo možno operativně koordinovat plány dalšího postupu a sbor podpořil divizi těžkým dělostřelstvem, které jí dosud chybilo ze všeho nejvíce. 12. února 11. divize zahájila závěrečný útok na Nicholsfield. Předcházela mu souseděná palba 155 mm děl a 203 mm houfnic a na japonská obraná postavení udeřili i střemhlavé bombardéry letectva námořní pěchoty, startující z letišť v Lingajenském zálivu. Po velkých ztrátách, které v předchozích dnech utrpěl 511. pluk, 11. února padl i jeho velitel, plukovník Hogan. Nastoupili nyní v prvním sledu 187. a 188. pluk. Do setmění letiště dobili. Ten týžden jednotky 11. výsadkové divize navázaly kontakt s předsunutými oddíly první mechanizované divize které obchvátily centrální oblast Manily a z východu dosáhly Manilské zátoky asi 3,5 km severně od Nicholsfield. Nejtěžší boje však v tu dobu probíhaly v sektoru 37. pěší divize, postupující severní části města podél Manilské zátoky na Po překročení řeky Pasik se divize ocitla před Intramurosem, mohutnou pevností ze 16. století, Rozkládající se na pravém břehu Pasigu. Intramuros byl obehnán kamenou zdí 3,5 metru vysokou a v horní části silnou 2,5 až 6 metrů a u základny 6 až 12 metrů. Jeho čtyři hlavní brány střežily vzájemně se podporující reduty a silně opevněné betonové budovy. Při plánování útoku na Intrama, Intramuros působilo spojenským velitelům velkou starost, jak uchránit životy tisíci Filipínců, kteří se v rozlehlé pevnosti, v podstatě to byla celá městská čtvrť, nacházeli. Generál McArthur sice již na počátku bitvy o, Manilu, o Manilu výslovně zakázal použít při operacích ve vnitřním městě letectvo, Nicméně nasazení tanků a dělostřelectva bylo nevyhnutelné. Američané marně vyzývali tlampači japonskou posádku Intramurosu, aby se vzdala, nebo aby alespoň umožnila odchod civilního obyvatelstva. Nepřišla žádná odpověď. 17. února začalo ostřelování Intramurosu. Soustředěná palba 105 mm, 155 mm a 203 mm houfnic nakonec na několika místech obvodové zdi pobořila a 19. února se pod ochranou kouřové clony pokoušeli do pevnosti proniknout první úderné jednotky 37. divize. Japonská postavení, nacházející se v bezprostřední blízkosti zdí, byla strašlivou kanonádou povětšinou zničena, ale již o několik desítek metrů dál byli postupující američané zastaveni urputnou nepřátelskou obranou. Ostřelování pokračovalo až do ranních hodin 23. února, kdy byl zahájen rozhodující útok. Bojovalo se o každý dům, dokonce o každou místnost. Jednotlivá střediska japonského odporu byla likvidována náložemi výbušnin, fosforovými granáty, bazukami a plamenomety. Fanaticky bojující příslušníci Manilského námořního obraného svazu v poslední instanci hledali útočiště ve sklepích masivních budov, kde byly v několika případech zlikvidovány až poté, co ženy jste natáhli hadice, nalili do podzemních prostor stovky litrů benzínu a nafty a zapálili je. V odpoledních hodinách byly v jedné části intramurosu boje předčasně zastaveny, neboť se konečně podařilo uprchnout tři tisíce civilistů ukrývajícím se ve dvou kostelích. Byly to předážně ženy a děti, jenom pár mužů. Stovky zavražděných mužů objevily postupující americké oddíly až následujícího dne a 24. února večer byl intramuros doby. Boj o město pokračoval ještě celý týden. Posledním významným střediskem japonské obrany se stal komplex vládních budov jižně od intramurosu. Všechno to byly moderní objekty vybudované z železobetonu, jejich vchody a spodní řady oken Japonci zabarikádovali a ve vyšších patrech rozmístili množství kulometů pokrývajících palbou všechny přístupy. Opět musela předcházet útoku těžká dělostřelecká palba, která všechny tyto krásné a výstavné budovy zakrátko změnila v hromady zříceného betonu. Nebylo však jiné cesty. Japonci, i když ve zcela beznadějné situaci, se odmítali vzdát. 3. března odpoledne byla jako poslední dobyta budova ministerstva financí. Velitel 14. sboru mohl ohrásit generál poručíku Kriegerovi, že organizovaný odpor nepřítele v Manile byl zlomen. Bitva o filipínské hlavní město skončila. Od 3. února do 3. března měl americký 14. sbor více než tisíc padlých a pěta půl tisíce zraněných. Stráty nebyly podstatně vyšší jen díky maximálnímu využití bojové techniky, především nasazení mohutného dělostřelectva. Manilský námořní obrany svaz kontraadmirála Iva Bučiho ztratil nejméně 12,5 tisíce mužů, dalších asi 3,5 tisíce příslušníků obrané skupiny Šimbu bylo zabito při bojích na okrajích města. Těžkou cenu však zaplatili za osobození svého hlavního města Filipínci. Během měsíc trvajících bojů jich zahynulo kolem 100 tisíc a nejkrásnější město v jihozápadním Tichomoří bylo obráceno v hromadu sutin. Dokud Japonci ovládali poloostrov Batán a ostrovek Koregidor na západní straně Manelské zátoky, měli vjezd do zátoky pod kontrolou svých děl a mohli spojencům účinně bránit ve využívání manilského přístavu a přístavních zařízení. MacArthur proto ještě před skončením bojů o Manilu nařídil generál poručíku Kriegerovi, Batán a Koregidor obsadit. Krieger tímto úkolem pověřil 11. sbor generál Charles Charlesa Halla, jehož 38. pěší divizi zatím posílil první plukovní bojovou skupinou 6. pěší divize. Podle odhadu štábu 6. armády i 11. sboru měli Japonci na Batánu kolem 6 tisíc vojáků a na Koregidoru asi 850. Jak se ukázalo, ve skutečnosti bylo na Batánu jen 14 Japonců, ale na koridoru více než 5000 tisíc, většinou příslušníků námořnictva. Generál major Hall předpokládal, že o polostrov Batán bude třeba své tvrdý boj a proto určil k jeho obsazení dvě útočné skupiny. Východní skupina, tvořená první plukovní bojovou skupinou 6. divize, pod velením brigádního generála Williama Spence, měla postupovat po východním pobřeží poloostrova Kýhu. Jižní skupině, tvořené 151. plukovní bojovou skupinou 38. divize, osobně velel velitel divize generálmáru William Chase. Chase, to byl ten, který vedl letající kolony při útoku na, Malinu, na Manilu, byl 7. února postaven do čela 38. divize poté co velitel sboru odvolal jejího dosavadního velitele generálmana Jonese a současně byl povýšen na generálmajora. Takže tato skupina se měla vylodit v zátoce Mariveles na jižním cípu poloostrova a postupovat po jeho východním i západním pobřeží na sever stříc východní skupině. 13. a 14. února americké minolovky chráněné lehkými křižníky a torpedoborci odminovávali přístupy k Marivelskému přístavu a okolní vody. Zneškodnili celkem 140 min, z nich téměř 30 pocházelo ještě z roku 1942, kdy je položili sami američané. 14. února se v Subické zátoce západně od Batánu nalodila jižní útočná skupina a následujícího dne v 10 hodin dopoledne Dorazila flotina flotila výsadkových čluků, člunů do Marivelské zátoky. Vylodující se vojáci se setkali s minimálním odporem nepřítele a bez meškání zahájili postup po obou stranách poloostrova na sever. V noci z 15. na 16. se sice Japonci pokusili o protiútok, ale s těžkými ztrátami byli odraženi. 12. února, tři dny před vyloděním v Marivelské zátoce, zamířila z poloostrovní šíje na jich východní útočná skupina. Rychle postupovala po pobřežní silnici a až v noci z 15. na 16. února byla napadena oddílem o několika stech japonských vojáků. Zuřivě bojující Japonci byli nakonec zlikvidováni v lítém boži, boji muže proti muži. Příštího dne jen ovlas unikl zranění, neli smrti, generálne Kartur který se vydal na inspekci východní útočné skupiny. Když jeho automobil s doprovodem projížděl po pobřežní silnici asi 8 km před frontovou linií, spozorovala vozidla hlídkující, am, spozorovala vozidla hlídkující americká stíhačka P38. Pilot domnění, že objevil přesunující se japonskou kolonu, žádal o svolení k útoku pumami a palubními zdraněmi. Naštěstí generál Mero Chase rychle zjistil, jak se věci skutečně mají a pohromně bylo v posledním okamžiku zabráněno. 18. února se na východním pobřeží setkali čelní oddíly východní a jižní útočné skupiny. O tři dny později jednotky východní skupiny prorazily napříd Batánem k západnímu pobřeží a i tam navázali kontakt s oddíly jižní skupiny. Na to se velitel japonské posádky plukovník Sanobu Nagayoshi stáhl s asi tisícem mužů do hornaté oblasti v severní části poloostrova a o osudu Batánu bylo rozhodnuto. Japonští vojáci, skrývající se v džungli pokrytých horách, již nepředstavovali vážnější nebezpečí. Část jich byla v následujících týdnech pobyta při vyčišťovacích akcích na kterých se významně podíleli i filipínští partizáni. Většina z nich však zemřela hladem, následkem neléčených zranění a na různé nemoci. Ostrůvek Koregidor, vzdálený dvě míle od jižního pobřeží Batánského poloostrova a svým podivným tvarem připomínající půlce, má délku 6 km a v nejširším místě své hlavy je široký 2,5 km. Jeho strategický význam spočíval v tom, že strážil vjezd do Manilské zátoky a japonské baterie mohly z jeho pobřežních útesů snadno celou zátoku postřelovat. Generál MacArthur měl k obsazení koregidoru kromě čistě vojenských důvodů i důvody velmi osobní a popravdě řečeno, tentokrát je sdíleli i statisíce jeho vojáků. Právě koregidor se stal před třemi roky po japonském útoku na Filipiny poslední baštou odporu Filipí, filipínsko-amerických vojsk odtud na příkaz prezidenta Roosevelta odvážel v noci z 11. na 12. března 1942 motorový torpedový člun vrchního velitele generála McArthura, jeho syna, ženu a 18 členů doprovodu na Mindanao, odkud odletěli do Austrálie a na Koregidoru se 6. května 1942 ve zcela beznadějné situaci vzdal vítězným japonským vojskům americký generál Wayne Raid z 12 000 muži. Generál poručí Krieger hodlá na Koregidoru vysadit 16. února téměř 3 tisíce mužů, přes 2 tisíce z nich letecky a další tisíc nebo i víc přepravit na ostrov následující den buď též letecky nebo výsadkovými čluny po moři. Hlavním důvodem pro užití parašutistů byla snaha nepřítele překvapit. Plánovači ve štábu 6. armády byli toho názoru, že Japonce vůbec nenapadne, že by se někdo trochu reálně uvažující pokusil vysadit na koregidoru vzhledem k jeho tvaru a rozměrům celý pluk parašutistů. Proto i předpokládali, že všechna obraná postavení jsou vybudována tak, aby mohla čelit útoku z moře. Na ostrově bylo pouze jedno místo, které mohlo eventuálně připadat v úvahu jako vhodná doskoková zóna a to byla předválečná přistávací dráha nazývaná Kindley Field zhruba v polovině půlcova ocasu. K vysazení byla určena 503. výsadková plukovní bojová skupina zatím umístěná na Mindoru. Její velitel, plukovník George Jones, osobně provedl letecký průzkum Koregidoru a byl názoru, že k výsadku by mělo dojít právě na Kindley Fieldu. Generál poručí Krieger však tento návrh zamítl s odůvodněním, že z Kindley Fieldu by se parašutisté jen obtížně probojovávali k strategicky významným pomic pozicím a navíc Japonci by měli možnost Ostřelovat současně jak parašutisty, tak námořní výsadek, který se vylodí na jižním pobřeží. Pak už bývala jen jediná alternativa náhorní plošivna, nazývaná Horní strana, v jižní části půlcovy hlavy. Před válkou sloužila jako vojenské cvičiště a malé golfové hřiště. Byly tam i velitelské budovy, kasárna, dělostřelecká postavení protože už od 22. ledna, kdy generál MacArthur rozhodl o útoku na Koregidor, byl ostrov vystaven těžkým náletům bombardérů 5. a 13. letecké armády a ostřelován lodními děli. Všechny budovy na horní staně byly zničeny a terén pokrývaly rozvaliny a přelámané kmeny stromů. Cvičiště mělo plochu asi 300 x 225 metrů a golfové hřiště 320 x 170 metrů a i jejich povrch byl rozryt krátery Populná, Popumáv a byl plný trosek. Na západě a na jihu přecházela plošině horní strany v útesi prudce se svažující k moři. Přes všechny tyto nevýhody spojenejší plánovači nakonec zvolili prostor cvičiště a hřiště jako dvě doskokové zóny, k vysazení 2000 parašutistů v naději, že pokud by Japonci přece jen zcela nevyloučili možnost leteckého výsadku na horní straně, jej nebudou čekat v žádném případě. Vzhledem k mimořádně velkým rizikům operace byly pečlivě zvažovány všechny faktory, které mohly její průběh ovlivnit, včetně rychlosti a směru větru, optimální rychlosti, formace a kurzu letounů ze kterých parašutisté vyskočí. Nejhodnější výšky pro seskop, doby, za kterou dopadnou na zem, i jak daleko je může vítr odnést. Plánovači očekávali východní vítr o rychlosti mezi 25 až 50 km za hodinu, která však může být v podporivech i vyšší. Příletový kurz letounů sice měl být souběžný s podelnou osou do skokových zón, ale i tak nad nimi bude každý letoun pouhých 6 sekund. Jestliže parašutista opustí letadlo během půl sekundy a 25 sekund mu bude trvat, než dopadne na zem z plánované skokové výšky 130 metrů, vítr jej za tu dobu odnese asi 85 metrů západním směrem. To znamená, že zůstane 30 až 35 metrů rezervy, pro případ nepřesnosti způsobené lidským faktorem nebo možnou změnou v rychlosti a směru větru. Na poradě zástupců 53. Pět, třetí, třetí plukovní bojové skupiny a 317. letecké dopravní skupiny jejíž letouny C-47 měli parašutisty nad Koregidorem vysadit, bylo rozhodnuto, že C-47 přiletí ve dvou kolonách ke každé doskokové zóně jedna. <kly> Protože při jednom přeletu může během 6 sekund leton opustit 6 na nejvýš 8 mužů, bude třeba přelet dvakrát nebo i třikrát opakovat. Nejméně hodinu tedy bude trvat vysazení asi tisíci mužů první vlny. Poté se letouny musí vrátit na Mindoro pro druhou vlnou výsadkářů. Ti nebudou na zemi dřív než zhruba za pět hodin po doskoku první vlny. Plánovači operace si dobře uvědomovali, že porušují jeden ze základních zákonů masového vzdušného výsadku – dostat na zem maximum lidí v minimálním čase. Jinou možnost však neměli. Koregidorský terén, povětrnostní podmínky, nedostatek dopravních letounů a pilotů vysvíčených pro výsadkové akce – to vše sehrálo roli. Proto také odhadovali, že ztráty při výsadku budou kolem 20%. Plukovník Jones se dokonce obával, že mohou být až 50%. A to ještě za předpokladu, že Japonci vzhledem k momentu překvapení nebudou schopni účinné obrany. Pokud se tak nestane a pokud obrana postavení na horní straně nebudou před seskokem parašetistů leteckým bombardováním a ostřelováním z moře úplně vyzazena, může dojít ke katastrofě. Nicméně bylo rozhodnuto a hodina H pro sesoko, první vlny vzdušného výsadku byla stanovena na 8.30 ráno 16. února. O dvě hodiny později měl být zahájen výsadek z moře, kterému parašutisté, pokud vše proběhne dobře, zajistí z horní strany palemnou podporu a ulehčí tím, že pozornost obránců soustředí na sebe. Až do poslední chvíle Spojenecké velení předpokládalo, že na koregidoru je pouze necelý tisíc Japonců. Pod velením námořního kapitána Akiri Itagakiho jich tam však bylo pětkrát víc 4,5 tisíce příslušníků námořnictva a 500 mužů pozemních vojsk. Byli dobře vyzbrojeni a zásobeni. Ale Itagaki skutečně nepředpokládal, že by mohlo dojít ke vzdušnému výsadku. A organizoval obranu jen proti útoku z moře. Asi polovinu svých mužů rozmístil v postaveních na pobřeží, zbytek držel jako zálohu v kopcovité oblasti, již vyhodil pahorek Malintahil. Na plošině horní strany ponechal jen menší odíl. Od počátku února spojenecké letecké nálety ještě vystupňovaly a do 16. února se na koregidor na letecké námořní, námořní letectvo. 3125 tun pum, což posuzováno s plochou cíle, představovalo koncentraci o nesmírné ničivé účinnosti. Krom pum dopadly na ostrovy i granáty vypalované děry pěti lehkých křižníků a devíti torpedoborců skupiny kontradmirála Berkeho. 6.30 ráno 16. února začala lodní děla ostrov znovu ostřelovat, a v 8 hodin zaútočilo 24 těžkých bombardérů B-24, 11 středních B-25 a 31 lehkých A-20 bojové jméno Boston. 8.33 dopadl na náhorní plošinu první parašitista první vlny v 9.45 poslední. Malé skupiny Japonců, nacházející se na horní straně vyzbrojené rušními zbraněmi a lehkými kulomety, se sice pokusili o odpor, ale byly rychle zlikvidovány. Nicméně asi 25% výsadkářů se při seskoku zranilo a řada další skoč... skončila daleko od doskokových zón. Někteří dopadli na úzké pláže pod útesy, jiní až do moře, kde je však zakrátko se zbírali za tím účelem vysané motorové torpédové šlo. Hlavní příčinou velkého rozptylu parašutistů byl jednak silný vítr a jednak fakt, že se letouny při prvním přeletu držely ve výšce 200 metrů na místo předpokládaných 130 metrů parašutisté, kteří opouštěli letouny ve dvou stech metrech, dopadali mezi rozvaliny zničených budov a mezi stromy a tam se jich také většina zranila. Až na zásah plukovníka Johnsona a velitel letecké skupiny, kteří sledovali sesko první vlny z kroužícího velitelského letounu, byla u dalších přeletů výška upravena. Jeden z těchto chybných doskoků však měl neočekávaně příznivý následek. Když byl velitel ostrovní posádky, kapitán Itagaki upozorněn, že se u poloostrova Batán souseduje flotila invazních člunů, osobně se odebral na pozorovací stanoviště na pobřeží, aby si situaci ověřil. Náhle se v těsné blízkosti stanoviště sneslo asi 25 parašutistů. V nástalé přestřelce byla celá skupina překvapených Japonců pobyta, včetně kapitána Itagakiho. Tak na samém počátku útoku přišli obránci o svého velitele a až do konce bojů o ostrov nebyli nižší velitelé schopni úsilí obrané úsilí náležitě koordinovat. Tisíc výsadkářů první vlny mělo zabezpečit doskokové zóny pro seskok druhé vlny, vyčistit od Japonců celou náhorní plošinu, poskytnout palebnou podporu námořnímu výsadku a co nejdřív se s ním spojit. Vše se podařilo rychle zvládnout a zakrátko byly na okraji útesu rozestaveny těžké kulomety, jejichž obsluhy měly celou střední část ostrova jako na dlani. V 1028 začaly v zátoce San Jose přistávat výsadkové čluny. Navzdory všemu očekávání se první čtyři vlny vojáků postileného třetího praporu 34. pluku 24. pěší divize vůbec se nesetkali s nepřátelským odporem. Až když se vyloďovala pátá, Ozvaly se japonské kulomety. Za pěchotou výjížděli na pláže tanky a další bojová vozidla. Ukázalo se však, že Japonci pláže zaminovali, a několik vozidel bylo minami zničeno. Ale i, při, i přes tyto ztráty postup do vnitrozemí rychle pokračoval. Ve 1240 <kly> přilétla na nad horní stranu druhá vlna dopravních letounů. Tentokrát se již drželi ve správné výšce, a přestože stále. Vál silný vítr většina parašutistů dopadla v prostoru určených do zón. Druhá vlna měla podstatně nižší ztráty než první, takže z celkového počtu 2050 parašutistů, jich bylo 20 zabito japonskou palbou a při nárazech na zřícené zdi budov 210 se jich zranilo při dopadu a asi 50 jich bylo zraněno japonskou palbou ještě na padácích. Celkové ztráty tedy činily 14 což bylo o 6 méně, než plánovači operace předpokládali. Překvapení, ve které spojenecké velení doufalo, se zdařilo. Vzdušný výsledek Japonce zcela zaskočil, a když prakticky současně začalo vyloďování na pobřeží, nevěděli, co dřív. Když se zpamatovali, americká pěchota a výsadkáři dosáhli prvních ze stanovených cílů se zcela zanedbatelnými ztrátami. Vzhledem k úspěšnému průběhu operace měl plukovník Jones za to, že není třeba riskovat další ztráty při seskoku třetího praporu pě pětisté třetí výsadkové e, plukovní bojové skupiny a požádal proto velitelství 11. sboru, aby byl na koregidor přepraven po moři. Hall souhlasil a tak 17. února byly z letounu schozeny pouze zásoby zatímco poslední prapor parašutistů přivezli ten týžden výsadkové člony. Postupující američané brzy vypracovali účinnou metodu likvidace početných japonských bungrů, pevnůstek a obsazených jeskyní. V první fázi požádali o zásah letectvo nebo loďstvo křižující u pobřeží a pěchota vyrazila hned po dopadu posledního granátu nebo pumy. Když bombardování a ostřelování lodními děli nestačilo, byly do přední linie přisunuty 75 mm houfnice a děla menších ráží k přímé palbě. Poté jedna skupina vojáků vyzbrojených kulomety a ručními zbraněmi zaujala postavení, ze kterého mohla pokrývat palbou přístupy k ohnisku japonského odporu a druhá skupina se k němu přiblížila s fosforovými granáty a plamenomety. Když ani pak nebyl odpor Japonců ukrytých ve skalních jeskyních zlomen, nastoupili ženisté, kteří explozemi silných náloží zavalili vchod. Tato taktika jednak snižovala vlastní ztráty a na druhé straně působila těžké ztráty nepříte. Před rozedněním 19. února se Japonci rozhodli k zoufalé sebevražedné protiakci. Zaborácela hromová exploze, a do vzduchu vylétlo muniční skladiště, skryté v podzemních tunelech jen pár set metrů od výběžku e, Breakwater Point na jižním pobřeží ostrova. Protože američané nic takového nečekali. Z oddílu parašitistů, kteří se zdržovali v budově přímo nad skladištěm, jich bylo 20 na místě zabito. Současně vyrazilo z rozvaliny na horní straně s bojovým pokřikem asi 400 japonských vojáků. Poslední z nich byli zlikvidováni až v 11 hodin dopoledne. Tím skončil japonský odpor v prostoru horní strany a zůstalo tam jen několik osamocených malých skupinek nebo jednotlivců, kteří byli při pokusech o výpady pobytí v následujících dnech. Hlavní boje se nyní přenesly ze st do střední části ostrova do oblasti Pahorku Malintahy. Zde bylo stejně jako na náhorní plošině nutno překonávat fanatický odpor obránců ukrytých podzemních tunelech a bojujících do posledního dechu. Po zkušenostech s výbuchem u výběžku Breakwater Point se američtí velitelé po celou dobu obávali, že něco podobného se může opakovat, neboť nebylo pochyb, že zejména ve štolách a v podzemních sálech pod Malintahillem musí být uskladněny tuny výbušní na munice. Obavy se naplnily půl desáté večer 22. února, Kdy otřásla ostrovem děsivá expoze, jejíž ozvěna se nesla jako burácení hromu nad celou Mandelskou zátokou. Z ústí podzemních tunelů vyšlehly plameny a kusy skal létaly na všechny strany. Šest vojáků jedné roty americké pěchoty bylo zaživa pohřbeno pod sesutým svahem. Podle toho, co se podařilo zjistit, měli Japonci v úmyslu vyvolat výbuch podstatně menšího rozsahu, a využít vzniklého zmatku k protiútoku nebo k úniku asi dvou tisíc vojáků ukrytých pod zemí Malintahilu do východní části ostrova. Exploze se jim však zcela vymkla z rukou a mnoho set se jich z podzemí už nikdy nedostalo. <těk> po těžkém bombardování a kanonádě lodních děl začal 24. října konečný útok proti východní úzké části Koregidoru. Ještě jednou se asi 600 Japonců pokusilo o protiútok, ale byli Paul Palbou děl a kulmetu zmařen v samotném začátku. Zbytek japonské posádky ustupoval dál na východ a večer už obránci drželi jen poslední necelé 3 kilometry ostrovní kosy. Následující den byli zatlačeni o další 200 metr, 2000 metrů a v odpoledních hodinách většina z těch, kteří nezahnuli při beznadějných sebevražených výpadech, se pokusila přeplavat na blízký ostrově Kabalio nebo na Batán. Neunikli však lítkujícím torpédovým motorovým člunům a ti, kdo se odmítli vzdát, byli postříleni z palubních kulometů. Krátce po 11. hodině 26. února Japonci odpálili třetí velké podzemní skladiště munice, nacházející se poblíž výběžku Manky Point. Výbuch nebyl o nic menší než před čtyřmi dny když nozdili otřesy, tam, kde stál malý pahorek, šklebil se velký kráter. Na náhorní plošině více než kilometr a půl od místa výbuchu byl letícím kamenem zraněn jeden americký voják, zasažen byl i torpédoborec, zdržující se dva kilometry od pobřeží. Střední tank typu Sherman byl tlakovou vlnou vržen vzduchem o 50 metrů dál jeho osádka až na jednoho muže byla zabita. Člun z torpedoborce musel později přivést acetylenový hořák, aby bylo možno nešťastníka z vraku tanku vyprostit. Vzduchem létali kusy těl amerických a japonských vojáků. Řada mužů obou stran byla zavalena se sutou zeminou. Zahynulo nejméně 200 Japonců. Jonesovi parašutisté měli 50 metrů a 150 raněných. Hodinu a půl trvalo zdravotníkům, než odnesli zraněné z prostoru výbuchu. O střílení důstojník, lékař 503. plukovní bojové skupiny o hrůzách, který byl očitým světkem, napsal Jakmile byl odsunut poslední zranění, sedl jsem si na kámen a rozplakal jsem. Nemohl jsem tomu zabránit a ani jsem se nesnažil. Viděl jsem víc, než může člověk vidět a zachovat si zdravý rozum. Expoze na Monkey Pointu označovala konec japonského odporu na Koregidoru. V 16 hodin 26. února parašuty jste dosáhli východního cípu ostrova. Zbývalo jen vyčistit od posledních skupinech Japonců jeskyně v pobřežních útesech.